Dobrý den, jmenuji se Soňa Zachariášová, jsem maminka paní Patricie Kolesárové, která mě vlastně přes Ženes oslovila. Díky tomu, že jsem měla obrovské zdravotní problémy, ze kterých se postupně díky rezervu dostávám. Ráda bych vám pověděla svůj příběh v podstatě v kostce. V roce 2003 jsem prožila velkou životní událost, kdy jsem vlastně měla obrovské psychické problémy. Na ty se navalovaly postupně další a další věci a tím pádem, že jsem nebyla v psychické pohodě, se mi stal těžký vážný úraz páteře. Měla jsem obrovské problémy s chůzí, obrovské problémy s mluvením, s psychikou, s nervy. Prostě nebyla jsem to já, energická žena, která vychovala 4 vlastní děti, jezdila autem, jezdila jsem na tréninky, jsem vozila děti, zajišťovala jsem celou domácnost. V podstatě 10 let jsem ležící pacient, který chodí o francouzský holy. V Praze, v nemocnici v Motole nade mnou zlomili v podstatě lékaři hůl, protože řekli, že s mým případem už se nedá nic dělat. Od 12. května 2015 jsem začala užívat přípravek Rezerv, přestože jsem se k tomu zprvu bránila. Nejsem typ, který by musíš zkusit, to ti určitě pomůže. Tak taková já nejsem, já prostě musí asi přijít taková chvíle a navíc já měla velkou spoustu diagnóz, štítnou žlázu, periferní nervy nemocný, páteř nemocnou, pohybový ústrojí. Tak jsem na základě toho, že dcera mě dala letáček a informace o rezervu, oslovila jsem svoji paní doktorku obvodní, ta se podívala na internet, na YouTube, podívala se na webové stránky, řekla mi, ať se vrátím za půl hodiny, že to naštuduje, naštudovala a dala mi souhlas s tím, že vlastně my už nemáme co ztratit. Takže já od 12. května 2015 užívám Rezerv, 1 sáček ráno, 1 sáček večer a díky rezervu jsem přestala mít bolesti, zažívám prostě situace a období, kdy já prostě chodím, nemám bolest, mohu mluvit, zlepšila se mi psychika, zlepšila se mi motorika a každý den na sobě vidím pokroky, že opravdu ty produkty Ženes není to o tom, že by někdo řekl, já tomu nevěřím, nevěřila jsem taky. Ale když jsem zjistila, že to opravdu zabírá, že ten malý sáček obsahuje resveratrol, obsahuje věci, které vlastně nakopnou moje tělo, ozdraví moje buňky, tak najednou já každý den zjišťuju, že dělám postupně, nejdřív jsou to malý krůčky a dneska už jsem tak, že jsem po 14 letech vlastně, nebo po 10 letech od úrazu jsem sedla do letadla, odletěla jsem z Prahy, jsem tady v Košicích, já chodím, já mluvím a aby taková ta perlička k tomu, produkty, které vás omlazují zvenku, tak vlastně jsem je začala používat taky, takže se cítím jako ozdravená, uzdravená, omlazená. Když nemáte zdraví, nemáte nic, nemáte ani chuť do života. Tak jenom jsem chtěla říct, že opravdu produkty Ženes fungují. Napravují psychiku, napravují motoriku, Rezerv, obrovský antioxidant, já říkám prostě v malém sáčku, obrovský štěstí. Je to obrovský zázrak, že tato společnost přišla sem do Evropy. Já vám moc děkuji za to, že jste mě vyslechli, jinak moje dcera vám, pokud budou nějaké dotazy, všechno vám zodpoví. Byla jsem i v kontaktu s děvčaty, které jsou v Trebišově, skupina mojí dcery, vlastně co pracuje, tak mě viděli děvčata, tak vám můžu říct, že opravdu já jsem sem doletěla z Prahy bez problémů, chodím, uzdravuju se a věřím tomu, že přijde den, kdy budu i bez francouzského hole, že se nebudu zadrhávat, že budu zase ta energická ženská, že těch 10 let je jako kdyby nebylo. Já vám moc děkuji, že jste mě vyposlechli, mějte moc hezký den a přeji příjemnou konferenci. Nashledanou. Ženes, we are redefining youth.